May I have your attention, please? Takže čau lidi, vás tady tam dalšího videa a dneska je to video z hry Minecraft Pocket Edition a dneska jsme tady u dalšího dílu naší Let's Play série z hry Minecraft a dneska, jak jsem teda sliboval, tak jsem si dal jakože věci zpátky, protože si myslím, že dělat tady zase to, co jsme dělali v minulém díle, se mi vůbec nechce. Takže jsem to mohl udělat za kamerou, což se mi vůbec nechtělo, protože jsem to ani nějak nechtěl dělat za tou kamerou, chtěl jsem to celý ten Let's Play hrát jakože na kameru. Takže jsem si to dal jakože z kreativu, jsem si to dal prostě zase zpátky do inventáře. Dobře, toho masa mám trošku víc, tak dejme tomu, že jsem ho měl 16 a zbytek, až sežerem těch 16 mas, tak ho zase vyhodíme, ok? Berte to takhle, protože já fakt nevím, čeho jsem kolik měl a ono se nedá dát tolik, kolik chcete jako do inventáře masa nebo věcí prostě. Tam vám to dá automaticky 64 a to je prostě tečka. Tak, další věc, kterou tady mám tady postel. Tu jsem teda taky neměl, ale když už jsem měl tři vlny a to dřevo, který jsem měl u sebe v minulém díle. Nebo neměl vlastně, já jsem měl jen jednu vlnu. Tak jsem si vzpomněl, hoší, tak to asi nic, no. Tak tu postel si budu muset vyhodit. Ale tu jednu vlnu jsem 100% měl, no to je jedno, necháme ji tady. A pojďme dál, protože to by bylo nespravedlivý. A my chceme hrát trošku fair, že ano. Nebo aspoň já. A myslím si, že tady jsme minule vylezli, ale fakt nechci nic říkat, protože já fakt nevím, hoší, fakt nevím. Napad jsem ty stará krávo. Kde je doprčit? Tady je. Mrtvá kráva. Prasátko. Dobrý, jdeme dál, hoší, jdeme dál. Ale už potřebujeme jíst. Vařené skopové si dáme. Jeden, dva, tři. Snědl jsem tři kousky, OK. Bum, bum. Tak. Berem si masíčko a jdeme dál teda. Tak. Co bych tady jako chtěl teda to. Jinak ještě mám u sebe teda 28 uhlí. To jsem udělal tak, že jsem si vytvořil uhelný bloky. A ty jsem vyházel ty uhelný bloky, který jsem si vytvořil, protože těch jsem měl taky nějak 20, 30 nějakých těch uhlí jsem měl, 100%. Fakt nevím, já bych se mohl podívat na video, ale to jsem moc línej, takže jsem to prostě nějak odhadl. Tak jo, a my teda nevím, co v dnešním díle budeme dělat, já jsem si nic nepřipravoval, ale mohli bychom si už něco postavit konečně, mohli bychom dělat těžit dřevo, jakože zásoby na příští díl a příštím díle bychom mohli stavět. Ale ještě bych radši, aby jsme našli nějaký jakože dobrý místo, protože bez dobrýho místa nemůžeš stavět, jo. To je prostě zákon. Takže my si musíme najít nějaký dobrý místo, ve kterým, jakože na kterým postavíme si ten baráček, protože já nechci bydlet někde tady takhle na plánině, to by bylo úplně strašný. Já chci bydlet prostě někde u kopců a u řeky a takovýhle to, jo, protože já si chci postavit třeba most, takovýhle kraviny. Jakože tady by to asi docela šlo, ale proč, víte, proč? Já sem mám radši takový ty baráčky, jak jsou prostě u moře, kámo. Tady je moře, ty vole, to by šlo. Kámo, to by docela dost šlo. Tamhle v té zátoce, Joši, tak jo. Tak máme asi jakože kde stavit barák. Protože to bude fakt úplně super. No jo, kámo, tak to jo, úplně, ty vole. Sorry za to zprostý slovo, ale úplně, Joši, tady budem stavit barák. Toší, tak to jo, no, tak to jo, ne, tady ne, až tamhle na tom pískovým ne, hej, to je kravina. Napište mi, jestli chcete v tom, ten dům, ještě ten dům stavět nebudu, ale napište mi ho, jestli ho chcete tamhle v tom oranžovém biomu, nebo jestli ho chcete tady v tom, nebo jestli ho chcete tamhle na tom ostrově, nebo prostě v nějaký zelený plánině, nebo na písku, nebo tam na tom kopci tady, kdekoliv, na ten kopec se ještě půjdem podívat, to jako jo, ale fakt mi napište, kde to chcete, abych to postavil, protože já fakt teď nemám ani tuchy, kde by se vám to mohlo líbit, jo. Takže to fakt potřebuji s tím teď pomoct a doufám, že lidi napíšete do komentářů něco, jakože kde chcete, abych to postavil. Doufám, že jo, protože sám já to nedám, samozřejmě. Sám ne, fakt ne, to by fakt nešlo. To nešlo k sobě, víte, jak to bude. Tak, jsme nahoře na kopci. A kámo, tady by to bylo dost dobrý, jo. Tady úplně hora, kámo, tak to je ono. Jo, tak to je úplně super, ale tam dole by to bylo asi hezčí, víte. A nebo víte co, postavíme si tady takhle tady. Takhle jako, že tady vybourám kapku té skály. A jak tady vybourám kapku té skály, tak tady jako postavím barák, jakože v té skále, úplně zadělaný hoší. Ten by byl úplně libovej. Ale to zase je na vás, vyberte si jak chcete, já vám do toho kecat nebudu. Je mi to úplně jedno, ale doufám, že vyberte správně,
protože já už mám jakože předem udělanýho, jako co bych asi chtěl, ale tak prostě je to na vás, že jo, já vám to nemůžu nějak kecat, tak, nebo můžu vám v tom kecat, je to můj let's play, ale prostě chci po vás, abyste mi řekli, kde je ten barák, prostě chcete, abych postavil, protože já fakt nevím, jo. Tak o tomhle už se nebudeme bavit a jdem dál, takže tady ten spot, který jsme tady našli, musíme si tady uložit pozici, což já si potom, nebo já se sem potom vrátím nějak. Nějak se sem vrátím, potom budu se pamatovat kudy. A takže jo, tak. Hele, to zapadá sluníčko, takže já bych se docela jako rád vyspal, ale nevím, jestli mám na postel. Podíváme se, jestli mám na postel. Mám na postel dokonce na bílou postel. Tak jo, vyrobíme si crafting table a položíme si ho hned tady. Tak, uděláme si postýlku, tu si položíme hned vedle něj, třeba tady takhle. Jdeme spát, doší, jdeme spát. Tak, vyspíme se a hned, jak bude ráno, což je teď, tak si tu postel vezmeme samozřejmě sebou. Tady ten kraftáček taky si vezmeme sebou a jdeme dál. Jdeme dál, protože tady tím směrem je ta hora, ve který jsme chtěli bydlet, nebo ve který můžete říct, že aby jsme bydleli, že? Ale nevím, nevím, tak jo, jdeme dál. A nebojte co, já bych tady to kapku zrušil, tady to, že jestli chcete, abych tady jakože bydlel, já vám nedám na výběr, jak jakože, já vám nedám na výběr, kde chcete, abych já, abych jakože, doprčit, já nevím mluvit. Prostě vám nedám na výběr to, abyste vybrali, kde chcete, abych bydlel, ale dám vám na výběr to, abyste mi navrhli, jaký styl baráku to bude. Protože kdybyste mi všichni navrhli někde jinde, tak já bych se pak nemohl rozhodnout. A prostě by to bylo úplně strašný pro mě, se rozhodovat mezi divákama. A prostě někomu bych nadržoval, někomu zase ne. Takže to by bylo fakt úplně na prč, prostě na prd, jo. Nechtěl jsem to říct jak prostě teď, ale prostě bylo by to úplně, no, spořeknout prostě na hovno. OK, to by bylo prostě strašně blbý. Tak jo, jdeme dál. Takže, nemáme jídlo. To se mi vůbec nelíbí, Joši, to se mi absolutně nelíbí. Vím, že už jsme máme 64 steaků, ale už jsme jich snědli, kolik jsme jich snědli. 6 jsme jich snědli, Joši, 6 jsme jich snědli, tyjo, to se mi vůbec nelíbí. Ještě jich máme 10 na snězení, ty vole, hoší, až jich bude 48, tak už to musíme vyhodit. Já vám nechci nic říkat, ale je to prostě moje pravidlo a to se neporušuje, že jo. Tak jo, jdeme dál, hoší, jdeme dál. A myslím si, že tady ta jeskyně by mohla být docela dobrá natěžení. Nechci vám nic povídat, ale myslím si, že jo. Ale jak tak to vypadá, tak zase asi ne. Jsem asi úplně vypatlaný, já fakt nevím. Já fakt nevím, čím přemýšlím, hoší, fakt nevím, ale myslím si, že bychom si mohli vytvořit nějaké ty torčky. Třeba, aby nám zbylo 10 uhlí, jo. Tak. Máme nějaké ty torčky základní. Super. Tak. Nejdřív budu dávat tyhle. A půjdeme asi dovnitř do té skály a budeme asi chvíli těžit, protože stejně nevím, co máme dělat. Takže tak. Jo, OK. Tak, tady bychom si mohli natěžit nějaký to uhlíčko, že jo. Takže jak tak koukám, tak jich máme už jenom 10 těch uhlí. Nebo toho uhlí, sorry, já být dobrý češtiny, já vím, ale tak dobře. Tak jo, těžíme si teda tady uhlí a já furt přemýšlím, kde bych ten barák postavil, tyjo, do příštího dílu. Mám ho, ještě se vás chci zeptat. Napište mi prosím vás do komentářů, zítra vyjde nový díl, dneska vyjde tato, na to si vydává každý den, takže zítra vyjde nový díl, dneska vyšel tenhle, jo. Zítra vyjde, jakože dneska, co to natáčím, tak dneska vyjde ten. A hned jak to dotočím, tak ho dám publikovat a hned půjde jakože na YouTube ten díl. A zítra, až vyjde další díl, tak pod tím videem musí být video, nebo ne video, pod tím videem musí být komentáře. Vlastně, jak chcete, aby se ten barák postavil a taky jestli ten barák mám postavit za kamerou, anebo jestli ho mám postavit jakože ve videu, jo. To chci strašně moc vědět, protože bez toho budu nahraný, jo. Takže já bych rád, abyste mi napsali do komentářů, jestli chcete, abych ten barák postavil za kamerou, anebo abych ho postavil na kameře a potřebuji to vědět do příštího dílu. Protože jestli to nebudu vědět do příštího dílu, tak ho prostě postavím za kamerou a kašlu na to, OK? Dobře, dobře. Tak jo. Tady jsme se dostali dál do nějaký jeskyně, tady nic není, takže jdeme zase dál. Tady zase je tady železo. A to asi brát nebude, máme půl iron na diamant nebo ironový věci. Kdyby se nám kapku hodil, protože stejně za chvilku nám to vyprší. Ty věci, jakože za chvilku se nám zničej, ne vyprší, to je trošku blbý slovo, ale prostě za chvilku se nám zničej ty věci, takže bychom ho asi měli brát, ale já na to asi kapku kašlu. Oh damn, už bychom mohli najít nějaký ty dia, že? Když už tady je láva.
A je tady i Goldy a všechno tohleto. No to jako nechci vám nic říkat, jo, tam nahoře, ne, to je možná, buď to je jakože uhlí, anebo to je cobblestone, teda cobblestone, redstone, promiň, to promiň diváku, promiň, ale přeříkat se někdy musí, nebo nemusí, ale já prostě přeříkám skoro furt. OK, tak jo, natížíme si nějaký to iron, do prdele, nějaký ten gold, tak, to je správně. Tak, tady se natížíme další, těch goldů bude docela dost, jako jak tak koukám, ty jo. Sice nevím, co to budu mít, ale prostě potřebuje, že? Na zlatý jablíčko možná. Kdyby se nám taky hodili občas. Ty jako vytvořit, ne, nechtěl, že si musím říct znova, no, tak je mi to tak. Jdeme dál, tady by mohly být už nějaký diamantíky. Co říkáte na to? Co na to říkáte, diamantíky? Co se vám, abych vám našel, abych vás našel? Jo, ten pavouk měl docela štve. Docela dost solidně mě štve. Tady zle. Co sem? No pojď na světlo, já tě nebudu honit ve tmě. No pojď sem. Fight, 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 let's fight. Okej, okay, dobrý, dobrý, dobrý. Dobrý. Jdeme tady tím směrem, protože jsem tady viděl. Oh shit. Jsme na povrchu. To se mi vůbec nelíbí, jo. To se mi absolutně nelíbí. Dostali jsme se právě na vrchol hory, jestli se nemýlím. Podíváme se. Podíváme se. Ne, dostali jsme se dolů. Aha, vážně. My jsme se dokopali nahoře v té hře. A dostali jsme se teď dolů. No jo, tak jo. My teda se tady jdeme dál do té jeskynky. Tam se tady ještě něco najdeme teda. Týkají se toho moc není tam v té dole a tady si by mohlo. Jo. Mohlo by mít tady něco být, jo. Ty vole, furt nacházím goldy. Proč by, kdyby ty goldy byly diamanty, kolik bych jich asi měl? Asi bych jich měl 31, jako už mám teď ten nedá, že? A to by se mi pak hodilo, jako horší. Nechci nic říkat, ale to by se mi fakt, ale fakt hodilo. Našli jsme hodně goldů. Dneska je za mě normálně goldovej králoší. Goldovej král je za mě dneska. To je fakt, tyjo, zlatý král tohle. No, našel jsem normálně zlatou žílu, hoši. Zlatou žílu a je za mě goldovej král, ty vole. Jo, žílu nemůžu jedno. Já mám rád zombíky, takhle. Nevím, kdo se tady vzal. Ale radši se tady všude rozsvítí. Nevím, kdo se tady vzal teda, jako, to mě zajímalo, kdo se tady vzal. Tyjo, hoší, to je docela těžký tady to, tyjo. Zvídat se, aby na vás nešel nějaký zombík a přitom těžit, ty vole. No jo. Tak jo, těžíme ještě tady ty ironky. Sorry, ironky, goldíky. A jdeme níž teda. Protože níž by mohly být samozřejmě diamantíky. Což by bylo úplně nejlepší pro nás, protože my potřebujeme trošku víc těch surovin a nepotřebujeme furt jenom goldy. Protože goldy jsou nám teď jakž tak k ničemu, jelikož nemáme ani jabka, ani prostě nemáme nic. Takže goldy jsou nám teď jakž tak k ničemu. A já potřebuji najít tak něco jiného než goldíky, že ano. Třeba diamantíky by se mi hodily. Tak, jdeme tady dolů. Tam byly irony vlevo, já je viděl, nebojte se, ale oh shit, jdi ode mě, hajzle. Nenávidím zombíky, ty zemřeš. No, zemřel jsem, zdar, bazdar. Tak, a nebo. A další ty vole, tady bude nějaký spawner. Ty vole, jsem se lék teď oší docela. Další goldy, dělali si ze mě prdel. Tam dole nic není. Tady si to radši rozsvítím. Jo. No comment. Jsou tady irony, hele. To jsme si mohli taky vzít, protože čistě teoreticky nemáme znova ani na ironový krumpáč, který bychom mohli potřebovat, protože už máme skoro zničený. Dobře, jo, máme 47 goldů, nebo kolik? 47, jo. Ale prostě potřebujeme taky kapku jako těch ironů, protože na ten ironový krump, že ano. Tak. Kopem tady goldíky, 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 goldíky. Ty jsme se teda teď nakopali. Kolik jich máme? 57, 57, OK. Chtěl jsem říct 58, my se to do prdele zase se opakuju. Ej, píči. Sorry, že mluvím prostě. Tady uzavřeme tu lávu. Uzavři se. Vypadni. Já nechci zase zhořet. Tak. Ne zase, ale prostě nechci zhořet. OK. Jdeme dál. Tady bychom si mohli postavit cobblestoneovou cestičku. A dal bacha, aby nám to nevyteklo na hlavu. Protože to bych fakt nechtěl, jako, to bych fakt vůbec nechtěl.
Takže jo. A my jdeme teda asi na povrch, protože jako tady jsme toho moc nenašli. A nemůžeme ještě vlastně tady dolů, tak jo, půjdeme ještě tady dolů, OK. Jdeme tady dolů a tam si myslím, že toho moc nebude taky, jo. Protože je to zase další goldy, joši. To je prostě, to mě, já mě ty goldy nějak prostě, ty vole, nechci vám nic říkat, ale ty goldy po mně nějak jdou, jo. Asi mě chtějí zabít, joši. Do příštího dílu musíme taky najít něco jiného než goldy, protože jinak mě zabijou. Oši, musíte mi napsat do komentářů jedničku hned, jinak mě zabijou, oši. Dělám si srandu. Samozřejmě, Xarova vtipy, vole, já bych taky mohl vytvořit nějakou sérii s vtipama, že? Když nejsem vůbec vtipnej, ale to je jedno. Ty hoši, kam to vede, to je hluboký, ani starý není. Vážně? Já budu muset se zase vystavit nahoru. Hluboký je prdel, ale nic tady není, ty vole. No, to tady zavřu, ty vole. Hoši, to mě prostě netole podnetne. Skáčem, protože to mě prostě nevalí, tohle. Vyskač se už nahoru, ježiši. To mi nevyzbydou bloky, no to nemá je odpůjdu. Tady mohlo se ještě jeden, dva. Přesně mi to vyšlo, super. Yes! Máme zase noc, doši. Normálně máme zase noc. Tady jsou irony, yes! Ironky. Potřebujeme nějaký. Nepotřebujeme jich moc, ale nějaký se tam vždycky hodí, že jo. Tak, naberu jich co nejvíc. Naberu jich tolik, že 62 za další. Máme tady prostě potvrzení. Jsem to natěžil ve videu, jen tak prostě za jedno video 62 zlata. Protože ty zlato se mi tam házelo prostě okolo mě úplně strašně moc. Já jsem mu vůbec nemohl zabránit, aby se mi tam prostě nevyskytovalo. A my se jdeme vyspat a jakmile se vyspíme, tak se asi rozloučíme, protože jsme tohoto, já se podívám teda, jak dlouho natáčíme. Natáčíme 17 minut, což teda si myslím, že stačí. Takže já vám díky, že jste se koukali určitě na toto video. Určitě poprosto lajkem nebo komentářem. A napište mi teda do komentářů, jestli chcete, abych ten barák postavil za kameru anebo na kameru. To mě teda fakt zajímalo, to mi napište prostě nás fakt do komentářů. A dneska se teda fakt rozloučíme, já vám ještě jednou díky, že jste se koukali. Určitě poprosíte teda lajkem, kdo ještě neměl, kdo u mě ještě nemá sub, tak může podpořit subem a dneska už ahoj.